Ráno lidi, dneska je 8.48, ráno půjdu paním vlakem, to znamená paní lokomotivou historickou do osoblahy a tak pojedeme, takže bude všechno natočeno, takže za 3 hodiny tam jeden ved. 14 a něco, takže jdeme na to. Tak, opět řízek jsem si objednul. Jsme si teda objednali. A s jenou kamo. Ale musím k tomu mít příbor, takže to bude chuť. No, ta pára, to vlastně pohání. Nechoď tam, já nevím. Jaké svinstvo? A zítra je poslední den. Zítra je poslední den. Jo. Tak a jdeme na sílu. Na sílu. Už jsem tady zbalený, já zbyla počítač můj z domu, tak odpojím, dávám dávám tady do Petěhu, tady. Tuhle klavesnici jsem jenom chvilku použil, protože se nabije počítač na klavesnici, takže dáváme tam, takže. Thank you.
Thank you.